Čaute lidi, tady vítám vás u nového videa, opět z Roblox Dolls. Tak jo, jdeme na to. Koupil jsem si lidi tady za 40 goldů, mám tady flashlightů, takže doufám, že k ničemu bude a nechcípnu hnedka. Chtěl bych si lidi dneska dát cíl, takový menší, jako dostat se za figuru, jo? Mám klíč, nice. Jdeme, počkat, funguje to furt? Jo. Nevím lidi, možná jako že si o to můžu zapálit zapalovač ten klip, nebo jak? Nevím. Otvírám dveře číslo 1. A tady se vezmu čestku, co to je? Nice goldy. Jdeme do dveří 2, nice. Chtěl bych to lidi trochu prospeedrunovat, ať se dostaneme k té figuře. Našel jsem lidi baterku, takže teďka si ji můžeme dát do flashlighty, nice. Tak jo, jsme už u dveří 10. Teďka si tu ještě vezmeme nějaký coiny. Co to je? Aha, fin, no. Dobrý fin. Kolika ti? 11, ok, takže jdeme do 12. Jo, aha, takže to ani není jiná mít. Nice. Už máme 150 goldů lidí. Co to mi tam je? Co to tam mám? Hej. Zase ten kufr, ta šuplíka, já nevidím, co to tam je. Ty blbost. Ok, co to tam bylo teda? Je baterka, moment. Tak jo. Hej! Já si to chci vzít. Nej, mám plno. Ok, jede až lidi. Takže počkám, než odjede. Schovat. Nice. Easy. Nice. Jdeme dál. Kamo? Dělej. Co to je? Dáni, šmejde. Kamo, on to je znova. On mi vzal baterku. Kamo, co to je? Fuj, fuj, co to je? What? Lidi? Napište mi do komentáří, co to je. Fuj. Hele, já jsem mám zapalovač. Jau. Kamo, co to bylo? Jsem se ho lekl. To bylo jak minulým díle, ne? Nebylo to window? Nevím, lidi. Tady nic nemám, lidi. Jdeme dál. Já asi tu moc ty místnosti pohledávat nebudu, protože ten zapalovač mám omezený, takže hnedka jdu dál. Ne. On tu je znova. Nebo to je až. Lidi, tečka vůbec. Nevím, co se stalo. Jdeme dál. Či můžu ho to zapálit? Jak to? Tak k čemu to je, když se ani to nemůžu zapálit, zapalovač? Možná svíčku. Ok, takže jdu do 20. Klíč mi leží rovnou na zemi, takže já ji nemusím hledat. Ale prolutím to tady, abych měl nějaký ty lovásky. Tak jo, lidi, jdeme do 20. Ok, tma. Ne, tu až schovat. Tak. Easy, jdeme dál. Vůbec nevím, k čemu tu je ten oheň, když ani nemůžu ho jako použít. Jasná plast. Nice. Ne, to tu bliká rychle. Jdu. Proč to bliká jen tak?
Hele, skříň. Jak to, že to lidi blikají jen tak? Jo, 24, takže jdeme do 25. Jo, co je tady dole? Jo. Hromada skříň, no. Tak jdeme lidi dál. Ještě jednou tolik, těch 25 dveří a jsme u figury. Já jsem to ještě lidi v offscreenu zkoušel a dostal jsem se znova k figuře, ale lidi nevím, kde mám hledat ty knihy, protože jsem je tam nikde jako nenašel. Takže lidi nevím. Nice, mám klíče. Ale jdu ještě tady prohledávat. Ale napište mi lidi do komentářů, co bylo to monstrum, který mě tam zabilo lidi. Nebo zabilo, hitnulo. Protože nebylo to minulý monstrum, co bylo v minulém videu, jak mám na náhodovce. Nebylo to Window, jako nevím, jestli má Window tělo, který mi třeba ukradl moji baterku. Ale jako já jsem z tu baterku zaplatil 100, to byly skoro všechny moje peníze a ten šmejt mi ji vzal. Tak jo, jdeme do 27. Bliká, schovat. Tak, kamo, tak to bylo ošous. Fuj, se lekl. 28. Stáhni. A jdeme tady dávat ty obrazy. Easy. Nevím, proč tuhle tu místnost semka dávali, když jako co, tady ti to má jako jenom asi ne, rychle jdeme dál. Co to je? Schovat. Fíha. Tak já jsem málem umřel. Už jsem lidi chtěl jít dál, ale ještě, že jsem nešel. Fuf. Kdy to bude vlastně ráž? Teda ráž sík. Sík by tu měl být, ne lidi? A neměly by tu být i ty jeho oči už? Kamo, to je ambush! Co? Já jsem viděl ty hodiny, jak stáčí. Ne! Tak nic lidi. Tak mě zabil ambush. Ach jo. Lidi, já už asi dál hrát nebudu, protože kdybych hrál jako s více hráči, oni mě můžou revivenout. Hustý. Asi bych tohle video lidí ukončil. Chtěl bych si v offscreenu našetřit tak 200 těch coinů, aby jsme si mohli koupit i šperháky a něco dalšího. Takže tohle je konec videa, dejte like a odběr a zatím čus.